वैष्णवांश्च श्रीरूपं सागजातं सहगणारघुनाथं तं सजीवम् साद्वैतं सवधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्ण बोधं सहगना ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च अज्ञानतिमिरन्दस्य यदञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतवे श्रीमती भक्ति वैभव पुरी गोस्वामीति नामिने गौरवाणी प्रचाराय तत्संकल्पमूर्तये कृष्ण शक्ति स्वरूपाय श्री भक्ति पदायिने नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमती भक्ति सिद्धान्त सरस्वती नामिने विवाजपाल विदय विदय कृपादय कृष्ण संबंध विज्ञानादये भ्रवे नमः। मधुरोत्स्वाल प्रेमाद्य श्रीरूपानुभक्तिदा श्रीगौर करुणा शक्ति ग्राय नमोस्तुते। नमस्ते गौरवाणी श्रीमतये दीनतारिणे रूपानुगवियुतापस्थितञ्जत्वन्तहरिणे नमो गौरकिशोराय साक्षाद्वैराग्यमूर्तये विपरम्बरसम्पदे भुजयते नमः। नमो भक्तिविनोदाय सच्चिदानन्दनामिने गौरशक्तिस्वरूपाय रूपानुभावाय गौरविभावभूमिस्तं यदस्तासुतनाभ्या वैष्णवसर्वभौमश्रीजगन्नाथरते नमः। मञ्चकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च परिधानं भवनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो बुद्धाय कृष्णप्रेमबुधायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य गौरीशे नमः। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोस्तुते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गे राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। जयतं सुरतो भङ्गमते मत्सवस्य वदं बोधं निराधामधानमो दिव्याद्विन्दरन्यकल्पद्रुमाजा श्रीमद्रत्नाकरसिंहासनस्थो श्रीराधा श्रीरघुविन्ददेव पृष्ठाविसेवमानो स्मरामि। श्रीमान्नरासरसारं विभं श्रीवरदास्थितं घनश्याम वेणुगोस्वामी गोप्य गोपीनाथ श्रीयेष्टुनः वृन्दाय तुलसीदेवाय प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्तिवर्गीये सतिहृदयाय नमो नमः। पंचतत्वात्मकं कृष्णं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतारं भक्ताख्यं नमामि भक्तिशक्तिकं
Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. How much time we have? I don't know, until 10 maybe? Oh, this much. It is, what is now? 9:20 to 9, huh? Yeah. Radha Madhava Kunja Bihari Radha Madhava Kunja Bihari Radha Madhava Kunja Bihari Ubijana Golapa Girivardhari Gopijana Golapa Girivardhari Ubijana Golapa Girivardhari Gopijana Vallabha Girivardhari Yashodanandana Prajajana Ranjano Yashodanandana Prajajana Ranjana Yashodanandana Prajajana Ranjana Yashodanandana Prajajana Ranjana Yamuna Tira Bonada Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Bonada Yamuna Tira
So if some questions are there, we can answer. Otherwise, I would speak about we can hear about the holy name. A jestli jsou nějaké otázky a jestli nejsou, bude Maharádž mluvit o svatém jménu. Maharádž má rád, když jsou otázky, tak se nebojte. I will read from Goswámího Maharádž about the holy name, and I will give some detail or some explanation to this if necessary. Přečte něco o svatém jménu od Šrily Maharádže a pokud to bude potřeba, tak to dovysvětlí. So he speaks about the holy name. This is what we perhaps have not heard. Mluví tady o svatém jménu něco, co jsme pravděpodobně ještě neslyšeli. It is a very neslyšeli. advanced state, Je to but we should know it. velmi pokročilá úroveň, ale měli bychom ji znát a měli bychom se ji snažit chápat. So what is the holy name? Co je svatý jméno? If it is to be effective, the sound of the holy name of Krishna must have a divine quality. Aby mělo účinek svatý jméno, tak musí mít božské vlastnosti, to zpívání. So just chanting Hare Krishna does not mean it is a transcendental sound. Jenom když někdo zpívá Hare Krishna, tak to automaticky neznamená, že je to transcendentální zvuk. It must have a divine quality. Musí to zpívání mít božské vlastnosti. So what is this quality? A jaký vlastnosti to jsou, speaking of? O kterých tady mluví Šrila Maharádž? The holy name of Krishna, which is infinite. Svatý jméno Krishna, Hare Krishna. Yes. Svatý jméno je nekonečný. The holy name of Krishna, which is infinite, can do away with everything undesirable within us. A může... The holy name of Krishna, which is infinite, svatý jméno Krishna je nekonečný, can do away with everything undesirable within us. A může zničit všechno nechtěný uvnitř nás. You believe? Věříte tomu? Have you chanted Hare Krishna already? Už jste někdy zpívali Hare Krishna? So all undesirable qualities are gone. Pokud ano, tak všechny nechtěné vlastnosti Otherwise I don't think you have chanted properly. Pokud jste to zpívali správně. But the name must be invested with a real spiritual conception. Svatý jméno musí být naplněný skutečnou duchovní koncepcí. It must not be mere physical imitation produced only by the help of the lip and tongue. Nemůže to být jenom nějaká hmotná věc vyprodukovaná jazykem a rty. So only to chant with the lip and the tongue, a physical image it's more or less a physical imitation, produced only by the help of the tongue and zvuková vibrace vytvářená rty a jazykem je v podstatě jenom imitací. The sound is not the holy name. Ten zvuk pak není svatým jménem. Have you heard this before? Slyšeli jste to někdy už předtím? The sound is not the holy name. Ten zvuk pak není svatým jménem. If it is to be genuine, the holy name of Krishna, Hari, Vishnu or Narayan must be Vaikuntha name. A musí to být, aby to bylo skutečné jméno Krišny, tak to musí být z Vaikunty.
It should have spiritual existence, Měl by mít duchovní existenci. divine backing. Božský pozadí. That principle is all in vibrating the holy name. That principle is all in all. Ten princip je vše ve všem. In vibrating the holy name. Při vyslovování svatého. We are concerned with sound vibration that has spiritual depth. Bavíme se tady o zvukové vibraci, která má duchovní hloubku. The physical imitation of the holy name is not the name proper. A fyzická imitace svatého jména není správný svatý jméno. It is not Shabda Brahma, divine sound. Není to Šabda Brahma, božský zvuk. Only imitation sound may come from the plane of mundane conception. Z úrovně hmotné koncepce může být pouze imitace. So the holy name of Krishna means divine sound. Svatý jméno Krišny ale znamená božský zvuk. It must have some spiritual background. Musí mít nějaký duchovní pozadí. Something spiritual must be distributed through the physical sound. A přes ten fyzický zvuk musí být přidaný něco duchovního. Something spiritual must be distributed through the physical sound. Něco duchovního musí být přidaný skrze ten fyzický zvuk. Not by nice singing or Ne nějakým pěkným zpíváním. loud or Nebo does not hlasitým. matter. To je úplně jedno, jestli je to hezký nebo hlasitý. This is not cannot be judged if it's spiritual or it's mundane sound. Podle toho nejde posoudit, jestli je to duchovní nebo hmotný zvuk. In the case of a capsule of medicine, A v případě nějaký pilulky léčebný, the capsule is not the medicine. tak ten obal té pilulky není lék, The medicine is within. ale ten lék je uvnitř té kapsle. Externally, one capsule may look like another. Navenek můžou ty kapsle těch léků vypadat stejně, But within one capsule there may be medicine. ale uvnitř jedné té kapsle může být spousta věcí. And within another there may be cyanide. Cyanide, you know? Cyanide. Poison. Poison. A uvnitř druhý může být jed. So outside they look the same, but inside can be medicine. It can also be poison. Navenek můžou vypadat úplně stejně, ale v jedné může být lék a ve druhý jed. So it is not the sound of Krishna's name that is Krishna. Není to ten zvuk Krišnové jména, co je Krišna. Krishna is within the sound. Krišna je uvnitř toho zvuku. The holy name must be surcharged with proper spirit, A svatý jméno musí být nabitý správným not duchem, any mundane sentiment. žádným hmotným sentimentem. Even the followers of impersonal Shankara school have faith that the name is not confined within the jurisdiction of physical sound. Dokonce i neosobní šankarité věří, že svatý jméno není omezený nějakým hmotným zvukem. They consider it to be within the mental plane. Považují to za, že je na mentální úrovni, Within the plane of Shataguna. na úrovni šataguny. This is also wrong. Divine name has either physical nor mental, is connected with physical or not with mental body. A svatý jméno není spojený ani s fyzickým, ani s mentálním subtilním tělem. Unfortunately, they think that the holy name is the product of Maya or misconception. A oni si bohužel myslí, že svatý jméno je produktem máji neboli nepochopení. And so they conclude that the names of Hari, Krishna, Kali, Shiva are all one and the same. Takže oni si myslí, že jména jako Krishna, Shiva, Kali, tak jsou stejný. This is you may understand the philosophy of Shankara in this way, impersonalism. Takhle můžete pochopit Shankarovu neosobní filozofii. Everything they consider this name
not directly physical, but they think that it comes from the impersonal Brahman appears in the material world. Oni sice nepovažují svatý jméno za něco fyzického, ale myslí si, že pochází z Brahmanu, do tohle hmotného světa, že přichází z Brahmanu. So they take the name of Hari, Krishna, Shiva, or Durga, or Kali. Takže berou jména Krishna, Shiva, All Durga, of the Kali same. jako Product rovnocenní of the illusion. a jako produkty iluze. They also consider Krishna as a product of illusion. He comes from the nothingness, from the Brahman. Dokonce i Krishnu považují za produkt iluze, který pochází z té nicoty, z Brahmanu. So the Ramakrishna mission and the Shankar school preach in that way. Shankarita a Ramakrishnava škola tímhle způsobem kážou. But that conception also has its origin, the plane of misunderstanding. Ale jejich koncepce má původ v úrovni nepochopení. So those who think like this is origin is also in the plane of misunderstanding. A ti, kteří takhle přemýšlí, tak So what is divine sound really? co je v skutečnosti svatý zvuk? The divine sound of the pure name, Shuddhanam, Svatý it's called. zvuk čistého jména se nazývá Shuddhanam. Must have its origin beyond the area of misconception or maya. A ten musí mít svůj původ mimo úrovni miskoncepce neboli máji. The extent of maya is up to the highest planet in the material world. A mája stoupá až k nejvyšším planetám hmotného světa. Satyaloka. Satyaloce. So everything what you can find in this universe, Všechno, co můžete najít v wherever tomhle you may vesmíru, go, kamkoliv můžete jít. highest planet is Satyaloka. I na ty nejvyšší planety, But jako je Satyaloka. It is everything what is created or can be found is all this maya or illusion. Ve všem, co bylo tady stvořený, tak můžeme najít máju neboli iluzi. So beyond the Satyaloka there is a river called river. Don't think this is now like the Molda. Nad Satyalokou je řeka, ale nemyslete si, že vypadá jako Vltava. It is a Viraja river. Je to Viraja řeka. It is called a river, but it is not physical or it is not anything of this world, because it is the border where you have to cross the material conception of life, go to the spiritual conception of life. Nazývá se sice řekou, ale nemá nic spojeného s hmotou. Je to vlastně hranice, na který člověk přichází z hmotné koncepce do duchovní koncepce. So we will be transformed when we cross this. A my se proměníme, když tu řeku přejdeme. The mental and bodily conception, everything falls away. Naše mentální a fyzická koncepce zcela odpadne a je zničena. And it is described also in the Shastra, how it works. It is just like a state of, how do you describe, like a foggy state. We are not really conceive it. We cannot conceive it properly. It is a transformation. It makes us appear on the other side. We are completely free from the že je to takový material conception. Mlhavý zážitek, který nejsme schopni úplně jasně vnímat. Je to taková proměna, kdy z té hmotné koncepce přejdeme do té duchovní, kdy vystoupíme na té druhé straně. So beyond Satyaloka is the Viraja river, and the world of consciousness, Brahmaloka. Za Satyalokou je řeka Viraja a svět vědomí, Brahmaloka. So Brahmaloka it starts the world of consciousness. A na Brahmaloce začíná svět vědomí. Consciousness means soul. Soul is a part of
the whole consciousness. Vědomí je vlastně s duší spojení. And the spiritual sky A duchovní after nebe. them. Pak začíná duchovní nebe. Spiritual sky is called Bharavyoma. Se nazývá Bharavyoma. And then the spiritual sky, the pure name of Krishna must have its origin in Bharavyoma. A to čisté jméno Krišny musí mít původ právě tam. If you can follow this, Když to dokážete this chápat. holy name of Vishnu, Krishna, Když tohle svatý jméno Višnu a nebo has its Krišna appearance on this other side se objevuje na of the druhé Viraja straně River. řeky There's Vyraži. no more metta, there's no considerations of any I and my thinking. Tam není žádná mentalita jako já a moje. It is the spiritual sky. Je to duchovní nebe. And if we are to examine it further, the holy name of Krishna really comes from the most original plane of all existence. A když to budeme blíže zkoumat, tak zjistíme, že svatý jméno Krišny pochází z té nejpůvodnější sféry existence. What is this? A co to je? Prajagoloka. To je Goloka. Goloka Krishna. The name is coming from this area. Tohle jméno. And Krishna Krishna's name is not different Krishnovo jméno se from the neliší form, from the od place, jeho from podoby, the od místa, pastimes. od zábav. Everything is in this name. Všechno je v jeho And the jménu. original coming from this original plane, it will bring us back. The same way A my původně pocházíme z When téhle the úrovně, material ona nás to world přivede zpátky. is created by Brahma. Když je hmotný The svět, sound is the first thing. když Brahma stvoří tenhle hmotný svět, tak ten zvuk je ta Aum první věc. is the first vibration. Je tou první vibrací. And from this sound, the whole material world is expanding. A z tohle zvuku se vyjde celý hmotný svět. This sound is the finest, and it is the from this sound, this is whole material world is created. Ten zvuk je to nejjemnější a je z něj stvořený celý hmotný svět. So if you want to know, go back to all the way, all we are coming, all the many birds we have in different forms and different planets. If you want to go back, jestli se chcete vrátit zpátky, you're chanting, you can chant the name Om. můžete zpívat jméno Om. Like the Buddhism, they chant Om Mani Padme Hum. Jako buddhisti třeba zpívají Om Mani Padme Hum. So through this sound you come back to the original. Skrze ten zvuk se vrátíš na ten počátek, kde Brahma začal tvořit. It brings us back. Přivede nás to zpět. The same way Krishna Nam Stejným způsobem is Krishna going nám beyond. Jde ještě dál. Is bringing us directly to the highest whatever exists. This Krishna Loka. Přivádí nás na to nejvyšší, co existuje, na Krishna Loku neboli Goloku. So this energy or this power is in this name. Energie, tahle síla je in the name of Vishnu and all the names of God. V tomto Višnuově jméně a ve jménech Boha. And if we are to examine further, the holy name of Krishna really comes from the most original plane of all existence, Prajaloka. A když budeme blíže zkoumat Krishnova jména, tak přijdeme na tu nejpůvodnější úrovni existence, což je Vrajaloka neboli Goloka. According to this understanding, the sound must have its origin in the highest plane of the spiritual world. A podle tohoto pochopení ten zvuk musí mít původ v duchovním světě, ve Vrindavanu. If it is to be considered the genuine Krishna name. Pokud by měl být považovaný za skutečný pravý svatý jméno. So the mere physical sound is not the holy name of Krishna. Fyzický zvuk není svatým jménem Krishny. It is also said that some sinful person
or some materialistic person chants the holy name, Je taky řečeno, když nějaký hříšník nebo materialista zpívá svatý jméno. he has some personal motives, or I am my thinking, Má or nějakou osobní motivaci a myslí si já a acting moje. sinful. A má nějaký hříšné myšlenky. It should not be heard. Tak takový svatý jméno by člověk ani neměl slyšet. It is like when the cobra, a poisonous snake, touches milk. Je to jako když jedovatý had se dotkne mlíka. Milk becomes with poison. Tak to mlíko celý se promění v jed. So milk is pure in original state. Mlíko je ve svém původním stavu čistý, ale když se ho dotkne jed, it will act like poison. tak bude se chovat jako jed. Same way the holy name, if Stejným it's způsobem chanted svatý by jméno. materialistic people, it will transport. Když je zpívaný materialistickýma becomes lidma, transport the desire and contamination of this person who chants the name. v sobě ponese tu kontaminaci a ty touhy toho člověka, který ho zpívá. So this is in all the things what we do. Všechny věci, které děláme, When we are cooking když for vaříme Krishna, pro it's Krišnu, same. tak je to to samé. When we are whatever we do, if it will. Co děláme, That's because devotee offer everything to Krishna. protože first, daní všechno napřed to obětujou Krišnovi. So he may accept what he is accepting is not the food, he is accepting the bhakti, Ale on nepřijímá to jídlo, on přijímá tu the bhakti, devotion. oddanost. So a true conception of the holy name is necessary, Skutečná koncepce svatého jména je potřeba. not only to free us from this world of misconception, Nejenom proto, aby nás osvobodila z tohoto světa nepochopení, but also for the attainment of service to Krishna in Vrindavan. ale taky proto, aby jsme dosáhli služby Krišnovi ve Vrindavanu. Only that true name of Krishna, which has its origin in the plane of Vrindavan, can lift us up and take us there. A jedině jméno, který má svůj původ na úrovni Vrindavanu, nás může pozvednout a odvízt nás tam. Otherwise, also the spirit is within the name. Duch je taky ve svatém jménu. If the sound that we vibrate is based on any other conception, it may only take us to that layer of conception. A když je to svatý jméno, ten zvuk svatého jména založený na nějaký jiný koncepci, tak nás může přivést jenom na úroveň té dané koncepce. So this is quite scientific. To je celkem vědecký. It is not unreasonable. Není to nerozumný. The mere word Krishna is not only the holy name. Samotné slovo Krišna není jenom svatým jménem. What is important is the meaning of that sound and the depth of meaning. Význam tohoto zvuku a hloubka je toho významu. The deep conception of the meaning of the name. Hluboká koncepce významu tohoto jména. That is everything. Potom to je. It is all important To je to in serving our nejdůležitější, purpose. co slouží tomu našemu záměru. Is there anything clear? Je to jasný všechno? Or unclear? Nebo nejasný? Yeah, he's telling a story now Tady vypráví příběh, about he visited a village, a holy place. že navštívil nějakou vesnici na nějakém svatém místě. Bhakti with his son, Bhakti se svým synem. Bhaktisiddhánty Saraswatího. Bhakti He was a young Sádhak boy at this time. který byl tehdy mladý kluk. Both he and his father Bhakti went to visit the holy place of Kulinagram. Šli do Kulinagramu Bhaktivinoda Thakura, mladý Bhaktisiddhánta.
which is located in the Purí district, Kolkata. Který je někde kolem Kolkaty. Kulindagram was a village where the great devotee Haridas Thakur, as well as other famous Vaishnavas, used to live. Byla to vesnice, kde žil Haridas Thakur ještě nějaký další známí Vaishnavové. And was the home of 4 generations of devotees. A byl to domov 4 generací oddaných. So they went to visit Šli tam his ancient holy place. na tohle dávný svatý místo. And just on the outskirts of Kulindagram, A hnedka na kraji toho Kulínagramu, as they were entering the village, they passed by an old temple. když vstupovali do vesnice, tak prošli kolem starého chrámu. Suddenly a man came out of the temple and humbly asked them, A najednou z toho chrámu vyšel člověk a pokorně je požádal. please stay the night here. Prosím, zůstaňte tady přes noc. In the morning you may enter the village and take darshan of all the places there. A ráno můžete jít do té vesnice a vzít daršan všech těch božstev. So Bhakti Thakur and his son and our Guru Maharaj, who at the time was a young boy, stayed the night in that temple. A Bhaktivinoda Thakur z Bhakti Sádhak Saraswatího nebo Guru Maharádžem, Šrily Maharádže tam přes noc zůstali. Just after nightfall, as they were resting, Bhaktivinoda Thakur experienced something unusual. A když odpočívali, tak Bhaktivinoda Thakur zažil něco neobvyklého. He found that brickbats were being thrown about from different directions. Brick, what? Bricks are falling from different directions. Jo, že tam lítali nějaký kusy, že tam lítali nějaký kusy cihel. So he found that he thought, how is this happen and why? A říkal si, co se to děje a proč? Who would throw big brickbats like this? Kdo by házel kusy cihel takovýmhle způsobem? Then he had some apprehension that there might be a ghost living here, No a on pak pochopil, že to bude asi nějaký houstík, creating disturbance. který tam dělá rozruchy. He began loudly chanting Hare Krishna Mahamantra. Začal nahlas zpívat Hare Krishna Mahamantru. Hare Krishna Mahamantra. Chanting Hare Krishna Mahamantra with the power of Bhaktivinoda Thakur. A síla He's zpívání not going outside. Bhaktivinoda Thakura He's going inside. nejde ven, ale zevnitř. You have to also, it's a very important point, you know. To je velmi důležitý bod. After some time the disturbance disappeared and Bhaktivinoda Thakur, Šrily Bhaktisiddhánty passed the rest of the night there peacefully. Po nějaký době to přestalo a zbytek noci už tam strávili v klidu. We can imagine how powerful, how much realization Bhaktivinoda Thakur had for the holy name. Můžeme vidět, jak silný bylo svatý. There's another story also. Bhaktivinoda Thakura po svatý jméno. Ještě jiný In a příběh. village, they complained to Bhaktivinoda Thakur. Ve vesnici si stěžovali Bhaktivinoda This Thakura. tree is a demon living. V nějakém stromu žije nějaký démon. So Bhaktivinoda Thakur started reading Bhaktivinoda Thakur Bhagavatam, začal číst Bhagavatam pod tím under the stromem tree for some days. několik dní. And after some days the tree died. That means leaves fall down and become the person who was living in the tree. A po nějaký době ten strom spadnul a Left proměnil his se place. v toho Could not člověka, tolerate Bhagavatam. vlastně, který tam byl skrytý a odešel, protože ten Bhagavatam nedokázal tolerovat. So we must learn to chant, how to chant. Musíme se naučit, jak zpívat. If you want, I can just after Guru Maharaj tells how to chant properly. Guru Maharádž nám říká, jak správně zpívat. So after some time, disturbance disappeared. Bhaktivinoda Thakur, Prabhupada, passed the rest of the night there peacefully.
Takže oni zbytek té noci pak strávili Bhaktivinoda Thakura a Bhaktisiddhánty Saraswatí v klidu. In the morning they entered the village and began visiting different holy places. A ráno vstoupili do vesnice a navštěvovali tam různý svatý místa. After some time, one of the local gentlemen noticed them and said, Po nějaký době si jich všimnul nějaký místní gentleman a řekl, "You entered our village early this morning. Where do you come from? vy jste přišli tak brzy do naší vesnice, odkud jste přišli? And where did you spend the night?" A kde jste spali? Bhaktivinoda Thakur explained, Bhaktivinoda Thakur jim vysvětlil, "We stayed in the temple just outside the village there." že přenocovali v chrámu, co je vedle vesnice hnedka. So one of them said, "Oh, how could you stay there? A jeden z těch gentlemanů řekl, jak jste tam mohl zůstat. So many ghosts live there and throw stones and bricks at anyone who passes by that place at night." Je tam tolik houstíků, který hážou cihly na všechny, který se tam snaží přenocovat. How could you stay there? Jak jste tam mohli zůstat? Then Bhaktivinoda Thakur said, "Yes, you are right. A Bhaktivinoda Thakur říkal, jo, to je pravda. But when I found such a disturbance there, I began to loudly chant Hare Krishna Mahamantra. A když to začalo, tak jsem nahlas zpíval Hare Krishna Mahamantru. And subsequently the problem disappeared. A ten problém za chvíli zmizel. The man of the village asked Bhaktivinoda, "Who are you? A lidi z vesnice se ptali Bhaktivinoda, kdo jsi? Where are you coming from?" A odkud přicházíš? Then they come to know that he was Bhaktivinoda Thakur. Pak zjistili, že je to teda Bhaktivinoda Thakur. They had already heard of him, and some of them had read his books. Už o něm slyšeli a někteří z nich dokonce i četli jeho knihy. So they welcomed him, two of them, and showed them all the holy places they had not yet seen. Takže oni tam ještě provedli nějaký svatý místa, který doposud neviděli. At one point they said to Bhaktivinoda Thakur, A nějaký kluk řekl Bhaktivinoda Thakurovi, "The gentleman who was formerly the priest of that temple že pan, který byl původně knězem v tom chrámu, was transformed into a ghost after his departure." potom co umřel, tak se proměnil v ducha. So the priest, the pujari there, Byl to was vlastně becoming like a kněz ghost. pujari, co se stal duchem. So how is it possible? Jak je to možný? So his departure. Since that time, we have regularly seen the disturbances caused by that ghost. A někdy jsme viděli nějaký rozruchy, který udělali duchové. Why did he become a ghost? A proč se stal duchem? As the priest of the temple, he used to regularly chant the holy name of Krishna. Teď jako kněz v chrámu pravidelně zpíval svatý jméno. So he was a priest, he was chanting Hare Krishna Mahamantra regularly. Byl to kněz, co pravidelně zpíval Hare Krishna Mahamantru. We have witness to that fact, they say. Jo, ten kluk, nebo ty lidi to říkali, my jsme to vydávali pravidelně, že zpívá Mahamantru. We have all heard him. Všichni jsme ho slyšeli. Why was he turned into a ghost? Jak je možné, že se proměnil v ducha? We cannot understand this. Please Nedokázali to explain. pochopit. Tak řekli, prosím, vysvětli nám to. Bhaktivinoda Thakur told, how is it possible? Priest chanting regularly and worshipping the deity there. A Bhaktivinoda Thakur jim vysvětlil, That jak he je becomes a možné, ghost že afterwards, kněz, který creating so zpívá much božstva disturbance. a pravidelně zpívá svatý jméno, se stane duchem a dělá takovýhle rozruchy. So Bhaktivinoda told them that the priest must have only repeated the syllables of the name. Bhaktivinoda Thakur vysvětlil, že ten kněz pravděpodobně jenom opakoval slabiky toho jména. In Nam Akshara. Nam Akshava. What he was producing was only Mayic sound. Ale byl to jenom májický zvuk, co produkoval. It was a physical, deep sound. Byl to jenom fyzický zvuk vytvářený rty. It did not have the spiritual essence. The life of the name was absent Nebyla tam duchovní esence, ale to jméno nemělo život, when he was chanting. když zpíval. It was Nama Aparat, Byla to náma aparádha, offensive chanting. zpívání z přestupky. So Bhaktivinoda asked them, what was his character? Bhaktivinoda Thakur se zeptal, jakou měl povahu. They said he was not a good man. Oni říkali, že to nebyl moc dobrý člověk.
He committed many sinful acts A dělal that we spoustu know. hříchů. But we can't deny the fact that he used to chant the name of the Lord almost always. Ale nemohli popřít fakt, že on opravdu téměř neustále zpíval svatý jméno. How could he become a ghost? Tak i přesto, jak se mohl stát duchem. So Bhakti Sádhak explained that the physical sound of the name is not the name proper. Bhaktivinoda Thakur vysvětlil, že jenom fyzický zvuk toho jména není skutečným svatým jménem. The priest had been committing offense to the holy name, Namaparad. Ten kněz dělal přestupky vůči svatému jménu Namaparad. And the result became a ghost. A proto se stal duchem. So they asked, then how can he be released from that tragic condition? Zeptali se, a jak jde osvobodit tady z téhle z těch podmínek. Bhaktivinoda said, if he meets a bona fide sadhu who has a genuine connection with Krishna, Bhaktivinoda Thakur řekl, musí se potkat se and skutečným he hears sadhem, the který real má name, skutečnou realizaci Krišny a uslyší od něj skutečný svatý jméno. or the proper explanation of Bhagavad Gita or Srimad Bhagavatam from his lips, A nebo správný vysvětlení Bhagavatamu nebo Bhagavad Gita z jeho úst. then he may be released from his ghostly condition. Potom může být osvobozený ze svý duchový situace. It is mentioned in the scripture that this is the only way to become free from the entanglement of material nature. V písmech je zmíněný, že toto je jediný způsob, jak být osvobozený ze zapletení do hmotných pout. So after this discussion, Bhaktivinoda Thakur and Bhakti Sádhak Saraswatího left Kulinakram. Po téhle diskuzi Bhaktivinoda Thakura a Bhakti Sádhak Saraswatího odešli z Kulinagramu. So from that day on, all the troubles caused by the ghost at the temple in Kulinakram ceased. A taky s jejich odchodem zmizely veškeré problémy, které v tom chrámu v Kulinagramu byly. So the villagers were astonished. Vesničani úplně žasli. One of them said that priest who had become a ghost must have been released from his ghostly condition. A říkali, že ten kněz, který byl duchem, tak určitě byl vysvobozený. After hearing the holy name chanted by Bhaktivinoda Thakur. Potom, co uslyšel svatý jméno zpívaný Bhaktivinodem Thakurem. So when the trouble began, Bhaktivinoda Thakur loudly chanted the name, and gradually by hearing the holy name of Krishna from his holy lips, that suppressed soul has been liberated from his condition as a ghost. Tady tahle ubohá duše tím, že slyšela svatý jméno z úst Bhaktivinoda Thakura, tak byla vysvobozená ze své situace. So after that, many people journeyed to see Bhaktivinoda Thakur. Hodně lidí přišlo se podívat na Bhaktivinoda Thakura. They would tell him, A říkali mu, we are confident that you are a great Vaishnava. my máme víru v to, že jsi velký Vaishnava. After hearing the holy name of Krishna from your lips, a ghost has been released. Dokonce i duch se osvobodil po tom, co slyšel svatý This jméno. story was published in the newspapers. A dokonce to bylo otištěné v novinách, tady tenhle příběh. And Šrila Bhaktisiddhánty Saraswatího used to recount the story of his own experience with Bhaktivinoda Thakur. Taky Šrila Bhakti Sádhak Saraswatí to často vyprávěl svou vlastní zkušenost, jakou s Bhaktivinodem Thakurem měl. The point is that simply the external sound of the name is not the real name. Jde o to, že pouhý vnější zvuk svatého jména není skutečným jménem. The most important thing is the spiritual realization backing the name. Nejdůležitější je duchovní realizace, na který má to svatý jméno základ. That is the real name. To je to skutečný jméno. Otherwise, a tape recorder can pronounce that holy name of Krishna. Jinak její magneťák může vyslovovat svatý jméno Krišny. Even a parrot can Dokonce i papoušek pronounce the name. dokáže vyslovit to jméno. But the physical sound is not a thing. Ale ten fyzický zvuk to není ono. And we could buy a parrot. Můžeme si koupit 16 papouška ounce today. a říct mu, aby očentoval I can 16. rest, I hear. My to budeme jenom poslouchat a odpočívat. In the background there must be spiritual truth, Na tom pozadí musí být duchovní pravda, která je vědomá.
That super knowledge is beyond the knowledge of this mundane plane. A tohle poznání je nad úrovní tady téhle hmotné úrovně. So, the secret how to chant the holy name. Tajemství, jak zpívat svatý jméno. You must be very conscious. If such a person you meet, že to musí být velmi vědomý. he purifies the whole temple like Bhakti Thakur. Bhaktivinoda Thakur takhle očistil celý chrám. All this subtle, what we are not actually realized about, who make problems to us, they will run away. So, cokoliv nám jakoby dělá potíže, třeba anarchii nebo duši, tak zmizí, vytratí se. Díky svatému jménu. So you must learn to chant, and wherever you go, they will flee away. Musíme se naučit zpívat takovým způsobem, že kamkoliv půjdeme, tak tam budeme osvobozovat. So to chant proper, this is the it's a very important point. Zpívat správně, to je ten nejdůležitější bod. Anything to say on this? Chcete k tomu něco říct? Basically, we Westerners, we are blind for these things. We do not even really understand what is the subtle body. My západáci jsme tady trošku natvrdlí a máme problém vlastně chápat vůbec, co to je jemnohmotné tělo. Like the mind is full of these material conceptions which we have acquired. Mysl je plná těch hmotných koncepcí, které máme. And it's very difficult to. You put everything personal. Everything is personal. Maharádž říká, všechno je osobní. We are not the mind. A my nejsme mysl. We identify with the mind. My se s tou myslí identifikujeme. We are full of ghosts. A ta je plná duchů. And we are controlled by them. We are guided by them. A oni nás ovládají a vedou nás. Někdy se stane, že odhaní, kteří jsou začátečníci, tak udělají harinam a to svaté jméno jako tam přijde v plný síle. Jak je to možné? How is it possible that sometimes completely new devotees, they go out for harinam and somehow the real holy name actually get manifested and get... How is that possible? How is it possible to see this? Jak je možné to vidět? To se ptá Praha. Já chápu. Člověk to cítí, že to najednou dostalo sílu, to se něco změnilo. Sometimes it can be felt that somehow everything became really powerful and that it was some change into some different level. But it's changing all the time. Změny jsou pořád. Some newcomers usually they are. A noví lidi většinou sometimes very enthusiastic. Mají velký nadšení. And they got a little taste. A získají chuť. They got a little mercy from the Lord. A taky získají milost od Pána. To get taste. Aby tu chuť měli. So they may, but usually they are not newcomers. Ale většinou to nejsou ve skutečnosti nováčci. We do not know what they are coming on, what sukriti or bias or spiritual activities they performed in the past life. My nevíme, odkud přicházejí a jaký sukrity mají z minulého života. When they are going after the kirtan, they are going back to their normal material life, then it is. Když pak se po kirtanu vrátí zpátky do svého materiálního života. It is, yes, it can happen. But he himself may not be conscious of this. Ano, může se to stát, ale někdy ani ten člověk samotný si toho není vědomý.
his enthusiasm is going to infect also others around. Takže je to jeho nadšení taky ovlivňuje ostatní kolem něj. For whatever reason, different reasons. Může tam být různý Real důvody. devotee, you can recognize when he is practicing until his leaving this world. Opravdu obranýho poznáme, takže se věnuje bhaktióze až do té doby, než opustí tenhle svět. From the external point. Z toho vnějšího pohledu. From the transcendental point, if you are a realized person. Z transcendentálního pohledu, když jsi realizovaný člověk, one can see who is transcendental situated, who is connected with Supreme. pak můžeš vidět, kdo je transcendentálně umístěný a kdo je spojený s nejvyšším pánem. But we are not able to see this. Ale my nejsme schopni tohle vidět. Very rarely, you must be pure devotee. Na to musíme být čistý vodený. We judge others by looking at their face and looking at the body and looking how he behaves. V ostatním podle toho, But this is se all na ně external. díváme a na to, jak se chovají, How ale he to všechno sings, vnější. how he is doing, how he is Jak speaking. přemýšlí, jak mluví, jak se chová. But pure devotee cannot be seen by these eyes because of mental. Čistý vodený ho Pure není možný devotee is vidět sitting in the myslí heart. těmahle očima. To je možný vidět v srdci. Krishna has taken his seat in the heart. Protože Krishna mu sedí v srdci. He can see all these things. A on dokáže vidět tady tohle všechno. We are living in the world of cheating. Žijeme ve světě podvádění. We want to be cheated and we cheat others. Chceme podvádět a chceme být podvedený a podvádět v ostatní. Maharaj. So he has some, like the holy name, depending of the person who is chanting. Depending of the. Jestli svatý jméno závisí na člověku, který ho zpívá. It has some effect on the people, because sometimes I think that someone can appreciate, or I know when devotees go to the street to chant, and I know someone if feels attraction for how high the one devotee was jumping, how nice they were dancing. Another can feel, oh, this is so sweet, like I know, in different ways. Takže jestli to přitahuje pak jakoby It různý depends, lidi, you know. If you want to enjoy this, you can enjoy this. záleží, když si tohle Enjoy disco. chceš užívat, tak můžeš, jako si užíváš diskotéku. I tell you, there is not many devotees Řeknu ti, že neexistuje mnoho oddaných, who are transcendentally situated, který jsou transcendentální, who are coming or who have attained the plane kteří of eternity, dosáhli úrovně věčnosti, or have attained a place, or have realized their swarup or form. kteří dosáhli úrovně, ve který realizovali svoji svarupu, svoji podobu. Unless and until we have attained such a level, Dokud jsme této úrovně nedosáhli, everything is externally perceived, tak všechno je jenom navenek. and we enjoy it because we want to enjoy. A my si to užíváme, protože si chceme užívat. But the pure devotee is not
making kirtan like this. Ale čistý oddaný tímto způsobem kirtan nedělá. He is not making for entertaining others. Nedělá to proto, aby zabavil ostatní. Or to make himself, oh, I'm such a good. A nebo aby ze sebe udělal takového dobrýho zpěváka nebo přednašeče. This is all external. Tohle jsou všechno vnější věci a to je mája. So a pure body is only doing kirtan and only speaking Čistý as a oddaný service or as a dělá kirtan nebo mluví jenom jako pleasing službu, the Lord Guru and Krishna. aby potěšil pána Guru a This Guru. is only way he thinks. He has no To je jediný, o čem external. přemýšlí. He does not perceive the external. He's not living in this world On nežije v tomhle světě. because one has attained the love to Krishna. He has no taste for this world anymore. Protože He has když nothing to do opustí with this world. lásku ke Krišnovi, tak ztratí jakoukoliv chuť pro tenhle svět. Even Nic ho tady externally nezajímá. you cannot see. A tohle z vnějšího pohledu They nedokáže speaking the poznat, same maybe. protože oni They're můžou chanting mluvit Hare úplně Krishna stejně Mahamantra. a zpívat Hare Krishna Mahamantru úplně They stejně. are behaving like devotees, Můžou dressed like devotees, se chovat jako vodaný a oblíkat se jako vodaný. but they are not on the transcendental plane. They are still on material Ale plane. některý nejsou na té duchovní úrovni, jsou stále na Yes. hmotné úrovni. Contamination there. Je tam to znečištění. When we chanting, yes, because there's some desire A když of zpívají, je name, tam fame, profit. nějaká touha po jménu, slávě a zisku. So these things are not present in a pure body. A tyhle věci nejsou u čistých he- vodaných přítomný. He doesn't expect anything from anyone. A ty od nikoho nic He nečekají. only is interested to please Krishna. Jediný, co chtějí, And je when potěšit Krishna is Krišnu. pleased, A když Krišna je you will potěšený, feel this also. tak to taky pocítíš. He can take us to the spiritual world. On nás if he wants. může vzít do duchovního světa, když budeme chtít. He has this power, but On má only tu sílu. external chanting will not. Ale jenom vnějším It zpíváním is just for to nezvládneme. To je who jenom likes to dance, who likes to love kirtan or pro silent ty, kirtan kdo or rádi sweet tancují kirtan, a whatever mají is rádi for sladký his kirtany nebo enjoyment. He hlasitý kirtany, tak to je jenom I užitek, can enjoy it. aby jsme si mohli užívat. But it should be always given to Krishna. Ale vždycky by všechno mělo být daný Krišnovi. Aby to He only doing it for pleasing Lord Guru and Krishna. všechno by mělo být Then we dělaný will be proto, aby byl purified. Then we will potěšený get Guru so a much. Krišna. Pak to bude očištěný. We have no idea. Bez toho nemáme vůbec představu. We lose all days for this world. What? We lose all days for living in this material. A ztratíme veškerou chuť Play. prožití tady na téhle hmotné úrovni. Empty. Holy Ghosts are gone. They will come back. Don't worry. Jestli se ti teďka vyprázdnili ty houstíci, ale že oni se vrátí, neboj. They hate. So, any more questions? What time is? Jsou ještě otázečky? Ještě nějaký čas? Speaking 1 hour now. Huh? Už mluvíme hodinu. Mě ještě napadlo v souvislosti se svatým jménem, jestli ten Maharádž přibližuje trochu, jak na Radha Muni vlastně dal tomu lovci mrigálimu, tomu zpívat Mara. Mhm. V podstatě
postupně, takže to svatý jméno Pána nám jako postupilo. Yeah, okay. Yeah, he's asking that, like in a case of this hunter that Narada Muni asked him to chant Mara, so he was actually chanting Rama, and he had completely materialistic conception. But anyway, this holy name had effect on him. So how does it come? How does it function? Or if you can say something more about it. If Narada comes, gives you this, ask you to chant it. Narada osobně a požádá tě, aby zpíval nějakou mantru. And you will understand. Tak pak to pochopíš. We cannot speak about spiritual on the spiritual plane because we are. Our conception is very limited. Je velmi omezený. Capacity to understand this. Naše kapacita to chápat. Because we are imprisoned in this body. Protože my jsme věznění v tomhle těle, v tomhle světě. A myslíme si, že to je všechno, co víme. Narada is not. Ale Narada ne. He is traveling to all this universe, even in the spiritual world. Po všech vesmírech i v duchovním světě a jde tam, kam chce. This not happen in 5 minutes. To se nestane za 5 minut. What was his name? Mrigari. Mrigari se jmenoval. It took him some time also. Taky mu to zabralo nějaký čas. But he realized when he was speaking, you read this story? Četl si přímo ten příběh? He was preaching to him that he was learning this hunting from his father many generations. On se naučil tomu lovu od svého otce, předávali si to z generace na generaci. And killing animals half and let them suffer. Přizabíjel a nechávali je trpět. So Muni told, why you do this? A Narada Muni řekl, proč to děláš? You will suffer so much in your next life. Budeš tak strašně moc trpět v příštím životě. You will die so many times in this way. Tolikrát umřeš tímto způsobem. And nobody will help you. A nikdo Your ti wife, nepomůže. your children, Tvoje žena, tvoje děti. they will not take this karma on them. Nikdo z nich si na sebe tuhle karmu nevezme. And say, oh yes, they will. A on řekne, ne, to si určitě vezmou. Then he was going to his wife and his family. Tak šel za svojí ženou a za svojí rodinou. And they said, no, we A won't. všichni řekli, ne, zapomeň. I will not take your karma. Tvoji karmu si určitě nevezmem. So he was waking up and Takže was realizing. takhle se probral a něco zrealizoval. So he become a great saint after this. A pak se z něj stal velký světec. Oh, this was Valmiki you're telling of. No, it Mluvíš is o a good Valmiki story. nebo This o... connection, like this is. Ne, Yeah. o tom Rigani. Yes. And Radha showed him the karma he will reap also, so he could see it, and then he showed him this. Yeah, but to see this and to also On mu to i nějak ukázal, faith co ho or čeká. believe it, because if I tell you A taky mu what your karma dal will be sílu in the tomu future, věřit. Protože já když ti řeknu, jaká karma tě čeká v budoucnu, tak se tomu akorát zasměješ, když nemáš yes, I víru. will decide what will I will escape. You all the time run away from your karma. Ale my se neustále snažíme utíkat od naší But karmy. he became a very saint, he take it very seriously, so he did not. A tenhle loves to vzal opravdu vážně.
You don't meet Narad Muni as an ignorant fool. He just shows how powerful pure devotee can be. Je to ukázka toho, jak silný může být čistý oddaný. Because usually at hunter you can tell him this story. He will say, you are devil. Just check it. Já jsem to taky nerozuměla, ale bylo něco o debilovi. They will not believe you. So this hunter was not ordinary person also. Takže ten lovec taky asi nebyl úplně obyčejný, protože byl to debil. Anything more? Ještě něco? You wanted to read something? Jo. Se chci zeptat, Maharádž říkal, že dokud nepotkáme čistého oddaného, od kterého uslyšíme svatý jméno, tak vlastně nemůžeme ho vyslovit. Žijeme v materialistické společnosti a že bychom potkali někde čistého oddaného, to nemáme šanci. Máme vůbec šanci teda někdy vyslovit svatý jméno? You said that without meeting a pure devotee, we actually will not be able to produce the holy name or to say a holy name. But we are living in totally materialistic society when there is not much chance to actually meet pure devotee. So do we have a chance to say a holy name, a pure holy name in our life? I can say yes, but it will not happen. You mean without meeting a pure soul? Jako jestli máš na mysli jestli je možný. His question was like, we actually don't have much chance of meeting a pure devotee, then what is our chance to actually pronounce holy name? Because no chance, yeah. Není šance. By chanting, by becoming serious, Tím, že se stanete vážný, Krishna will guide you, that you find the pure devotee. tak ti Krishna povede, abys toho čistého vodaného Because he's potkal. sitting in everyone's heart. Protože Krishna sedí v srdci všech. So you must make contact with Paramatma, musíš se spojit s Paramatmou, Krishna in your heart. s Krishnou ve tvém srdci. And you are in contact with all living beings. Protože on je taky v kontaktu se všema živýma bytostma. So, but because we alone, we cannot do this. Ale my sami to nedokážeme. But Krishna, Paramatma is hearing us. Ale Krishna, Paramatma nás poslouchá. And it comes from the heart of prayer. A vychází to ze srdce. Then he will make arrangement. Když to vyjde ze srdce, tak on to zařídí, aby jsme dostali šanci. He will send you a bogus guru. Buď vám pošle nějakýho bogus gurua. Bogus guru is known. Jako nějakýho falešného gurua. Yeah. And he will send you also sincere. And then he gives you a chance to decide. Takhle on ti pošle oba dva, jak falešného, tak skutečného, a dá ti šanci, aby ses rozhodl. How sincere you are. Aby se ukázalo, jak upřímnej seš. Everything is, we have to everything connect with Krishna. Musíme všechno spojit s Krishnou. Everything, every movement, not a blade of grass is moving independent of the Lord. Protože úplně všechno se hýbe na vůli nejvyššího pána, ani stéblo trávy se bez jeho vůle nepohne. So, materialism means we going always against the Lord's will. Materialismus znamená, že my vždycky jdeme proti pánově vůli a proto trpíme. If we have become tolerant Když se staneme tolerantníma and humble, a pokornýma,
And just tolerate whatever is coming. A jenom budeme tolerovat všechno, co přichází. We have to also tolerate death. Taky It comes musíme by tolerovat force or smrt, it ať už will přijde, happen to everyone. protože jednou přijde na každýho. Disease, old age, you cannot change this. Nemoc a stáří, tyhle věci nemůžete změnit. So we have to learn to live. This is Supreme Lord's will. And it's like this. Musíme se naučit, že toto je vůle nejvyššího pána. We have to understand, okay, I am not the body, I am not the mind. Musíme chápat, že nejsme tělo a nejsme mysl. We spoke yesterday about who I am. Včera jsme se bavili o tom, kdo jsem. That's because this should be the first question, who I am. Tohle by měla být ta úplně první otázka, kdo jsem. Then Krishna will make arrangement that you are Tak Krishna to zařídí. He will send you On ti pošle the devotees who can odaný, který lift you up, ti dokážou pozvednout, give you understanding. který ti dají pochopení. This is the mercy of Krishna. To je Krishnova milost. But without the help of a pure devotee, will not be able to go there. Ale bez pomoci čistých odaných nebudeš schopnej tam jít. This is not a process. To není proces. Our process is coming from the upper to the down to Náš us. proces je sestupný ze shora dolů. It is not a process that we are climbing up. Není to proces, kdy se snažíme někam vydrápat a vystudovat, nastudovat tyhle věci, nějakýma věcma, kterými rádi děláme. My musíme být na něm závislí. Musíme být na něm plně závislí. A Pán pak přijde. Sincerity and humility is the most important thing. Upřímnost a pokora, to jsou dvě nejdůležitější věci. Otherwise we cheat ourselves and others. Jinak podvádíme sami sebe a ostatní. So, anything more? Ještě něco dalšího? Too late, Marita. We can continue in the evening. Budeme pokračovat odpoledne. You like to hear this, or is it too complicated? Líbí se vám to, nebo je to moc složitý? Yes, 2 thumbs up. Okay, and we will close here. Thank you. Tady uzavřem. Děkuju. Harivo. Jai Param Puja Bhakti Sádhak Muni Maharádž ki jai.